počítá vidět. Hážím, hážím, hážím pořád. Musí vás to bolet. Potom juch, to bolí! Já jsem taky. My si prostě hážeme do oplatícky, že jo? My si hážeme do oplatícky. Tak, hážím, hážím. Hážím. To je ono. Dobře, Kuba to umí perfektně. Kuba výborně. Výborně, to je ono. Ano, zastavovat. Kubo, zastavovat. Jo. Davide, zastavovat. Žádný rukama, žádný rukama, nohama. No to skočil bez úplnou. Já jsem dělal na přesnost. Tak jde blíž, tak jde. Kubo, já jsem řekl na přesnost po zemí. A ne, ty kubo, po zemí. Takže zakřady porozím, tak se to... Halo, halo! Dáme paní, halo! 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 Halo!
že? Pamatujte si to. Leopardi na jej